Mezinárodních soutěžích, ale rozhodně nedávno byli v České Kamenici, kde jste holky získali 2 zlatý, je to pravda? Takže dámy a pánové, šťastné číslo 22 a 8, to jsou mé šťastné čísla. Proč to říkám? Protože tyto zahradní slavnosti, nebo tato zahradní slavnost, chcete-li v renesančním zámku, v těchto nádherných prostorách, ze kterých jsem úplně unešen, tak je 22. už, to znamená, začalo to v roce 92, pokud se nemýlím. Takže 22. zahradní slavnost plná kulturních akcí, zajímavých věcí, jak se říká, jaké moderně, takového toho. Zase holky zřejmě vymřeli, tak jsem přestal být veselý. Kam jsme se to čertu dostali, člověk pražskou holku nezmaří. Modní vedy, co na sebe ber, kdy karty by mě zajímají jen. Z kirčem z bariu.
maminka učila ruský jazyk, víte, a já moc dobře vím, že sedmý pát bylo z Baroj. Nicméně do písničky se nechodilo, když jsem ji skládal, využít toho, jak si zoroutit ráť. A vy, co víte ruský, tak víte, že sedmý pát je zdít ráťů. Ve varech jsou holky jako med, bez cirámů vyslechnou tě hned. Slečna spanila, do paráku by se hodila. Já jedu po starý, já jedu na Fary, dálniční známka chví, kde jsou krejcary. Jedu do Varů, ve svým kočáru, starší tě kvězdě z možná sliky, ve svým kočáru. Doufám, že jsou všichni připraveni. Senátoru horně. Panu Marcelu Chládkovi. Příjemné dopoledne zatím ještě, pane ministře. Dobré dopoledne. Já nevím, jestli si vzpomínáte, my jsme se viděli minulý týden. Minulý týden v Českém dubu. Tak, vy jste hrál fotbal a já jsem pískal. Ano, to jsme hráli proti hokejkám, proti hokejistům, že jo? A vy jste byl rozhodčí. Ano, vzpomínám si na vás, ale já jsem po 10 minutách musel odjet, takže jsem si moc nezakopal. A vy jste, ale trochu jste na mě měl pěch, a tady nejsem poprvé a vždycky tady byla dobrá atmosféra, doufám, že nezmokneme. A chtěl bych všem popřát, ať si tento den užijí, ať si ho užijí, jak oni sami chtějí. No a pevně věřím, že takto ve zdraví se tady sejdeme i za rok. Děkuji. Hovořil pan ministr školství Marcel Chládek. Potlesk, dámy a pánové. To se i v České republice nosí tleskat. Člověk je kolikrát jiný, ty packy zvednou. Tak, dalším řečníkem bude první náměstek hejtmana Ústeckého kraje, pan Stanislav Rybák. Dobrý den, pane náměstku. Také. I vám dobrý den, a pochopitelně. Dobrý den a doufáme, že nám to počasí aspoň takové to vydrží po celé zahradní slavnosti. K tomu vám přeju příjemnou zábavu, užijte si dnešní den a chtěl bych využít této příležitosti k tomu, abych poděkoval vedení zdejší léčebny v čele s ředitelem, ale i celému personálu za přípravu těchto slavností, které už 22. mají obrovskou tradici a věřme, že vaše zábava bude uspokojením z jejich práce. Dobrý den. Pravá strana lepší tleská. Tam skoro nikdo. Tam je občerstvení, tam jsou párky, chápu. Dobrý. Tak jo, tak teď tady máme starostku Petra Hradu, paní Jitku Dondovou, i vám hezké dopoledne, paní starostko. Dobrý den. Tak vy také máte možnost pozdravit, popřát, něco sdělit. Dobrý den, vážené dámy, pánové a milé děti. Dovolte i mě, abych jménem obce Petrohrad přivítala vás všechny tady v areálu Petrohradské léčebny. A chtěli jsme vlastně zvrhnout na bariéry a ukázat jim něco nového, co se léčebně. Tam ten traktor, jo? A jde, jo? A červený. Tak ty koustovku a...
Děkujeme. My z New Orleansu vám zpívá česky. Doufám, že to poznáte. Život je jedna náhoda, jednou si dole, jedno náhoře. Život pojede jak voda, a smrt je jako moře. Každý k moři dobruje, jednou dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať nestrat si naději. Život je zázraky, které jenom láska umí. Na těli plyny na tvaky, na pohromí. Je život jak voda, kdo láska ve vino pro. Let me call up you. I'm going in a little mini 30 to town. I see some good girls, I'ma throw them out. I can't.
Klausa. Teda, pán Jack, kde kameru je rybaštu, jo? Tak se hezky postavit. Znamená, vy jste v podstatě, je to stejný projekt jako v Praze Bohnicích mezi ploty, nebo podobný? Je to podobný projekt, ale já si myslím, že tady to prostředí tomu dává úplně něco jiného, je to takový rodinný podnik. Vy jste teda tu Prahu v tomhle směru předběhli.
No, možná, že i jo, protože my jsme vlastně, když jsme to chtěli dělat, nebo začínali dělat, tak jsme měli pocit, že bychom měli zbourat bariéry mezi veřejností a léčebnou. Že? Co to znamená pro vás, jako pro léčebnu, ten zásah toho zvnějšku, je to pro váš provoz problém, nebo... No tak my už, protože už to děláme 22 let, tak nějakým způsobem máme vlastně nějaký systémy nastavený a je to, bych řekl, ta slavnost je taková resocializace těch pacientů, těch klientů, kteří vlastně jsou tady hospitalizovaní a chtějí mezi ty lidi, tak samozřejmě mají tu možnost a je to taková resocializace, protože když pak odejdou z té léčebny, tak venku je to taky. Za to i za slzu kuroně. Její jméno vyznačně do náhrobu nesky. Krásný smutnej moc jsem po ní zbyl. Rozpilo utáhla ručka přiláka. Tohle horma na babce lze. A Jirka Hudec. A Tomáš Suchý. Porušky pana Sedlantika, těšil nás. Všichni od ní budou lintáš hezky. Thank you.
seber si skořápky. Všechny. Jsem pomocu celá, nějakou žloutečku.
ním se budu nyní chodit kolem. Žádný s jídlem. Ale ti to povídáš, tak to tady prosím tě. Já a dělám tak nežádný. Teď je naše. Já to nedám. To vám to vyštíte. Nečekáte, kdy můžu. Zelené lepce, a od huby šlehají plameny. Tak, další písnička. Takže písnička se jmenuje Trudum. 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 Jak se pitého piva lahev se vrací, jako ty hudáci, jak do potoka raci, jako jaro do krajiny modrých poměne. Jak vracejí se investice například z ropy, jak východ se vrací do Evropy. My ze slipu vracíme se zpátky do trenek. Kdo chce s námi světem jít, rovnou nohou vykročit po dlouhé noci, na nic zase den. Mít hlavu plnou nových myšlenek, krát se vrátí do trenek, a se přidá dlouhé řadě slavných men. Byl to Shane, Tom Sery, Chamberlain, Hayary, Amundsen, Sergeant Pepper, Manfred Mann, Dr. Jekyll i pan Hyde, každý, kdo chce pít, olejt, na doma i na venek, zpátky do trenek. Tudududum. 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 Když je vzdámu, chceš prožít dnešní sen, tak přes balkon jsi vyhuštěn a ve slipech jdeš noční ulici. V trenkách je to hned jiná, v trenkách je Jacks na sína, už ti chybí jenom chleba z hořčici. Svoboda, svoboda, volnost, rovnost, pohoda, po dlouhé noci nastal nový den. Nenávist a násilí jsme pohřbili a zapili, defiluje v dlouhé řadě slavných men. Byl to Shane, byl to Shane, John Hardy, Slavouta, Lomika, Kozina, Vlastelil, ze Zlína nosí pražská Sparta, Dimon a celá jeho parta, na doma i na venek, zpátky do trenek. Země nás je odejít, to po mně nemůžete chtít, to přece nejde, to přece nejde.
Motýlí střežení na setě ulici, ale i opilý kalifornským vínem se nedá jít spát. O pomoc křičíš a vysíláš signály, nejde jít. Konečky nervů spálené kůže tvých zad. A písek Santa Moniky do mejdá moře. Zluchotem k tobě promlouvá oceána. Takhle je člověku, kterýmu není moc dobře. Takovej pocit má člověk, když zůstane sám. To přece nejde, to přece nemůže tak být, to po mně nemůžete chtít. To přece nejde, přece nejde. I dnešní noc je to v hlavních městech a hodně daleko, třeba v Karlových Varech, Ústí nad Labem. Teď se dívejte doprostřed této arény v úzovkách, protože na trávě Interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime, ameno.
myslím, že Šarapovová taky se klaní na všechny strany, když vyhraje. Není to poslední taneční vystoupení, které... Ďábelským strojem odejde pryč. A není to náhodou tvůj, jo? Právě ve vjezdu, já na motorkách nejezdím. Taky věď, já to mám úplně stejný. Jenom na Babetě. Úplně stejný to mám. Takže hezké dobré odpoledne, přátelé, pojďme tančit, pojďme zpívat, pojďme dělat vše, co je nám příjemné, jo? Tak jdem na to, pojďme. Já se zeptám, je tady někdo? Zeptám se znovu, je tady někdo? My very best, but you can choose to see.
baby, down.